Masáž břicha. Poloha klienta, leh na zádech, mírně pokrčené nohy. Nanesení masážního prostředku, úvodní tření. Z pravého třísla nahoru k žebrům, na levou stranu a dolů k levému tříslu. Provádíme oběma rukama, ruce se střídají v kolečkách. Provádíme ve směru peristaltiky tlustého střeva. Tak, kroužíme. Kroužíme tření. Spirály ve stejném směru jako nanesení prostředku. Krájení. Oběma rukama začínáme nad symfyzou. Krájení. Posouváme se nahoru k žebrům a zpět dolů. Přehrnování. Pravou ruku položíme celou plochou dlaní prstů. Položíme na levou stranu břicha. Celý hřbet levé ruky na pravou stranu břicha. Provádíme tah rukama k sobě a ty ve středu vyměníme. Vlnovité hnětení. Začínáme v pravém třísle, nahoru k žebernímu oblouku, pravá ruka přeběhne levou a jedeme pod obloukem k levému tříslu. Tepací úkony, vějíř. Hrstí. Smetání. Prošlapání. Nejprve prsty. No, dál. Dlaní. Pěstí. Provedeme celkové tření. A vytírání oblast žaludku. Ruku položíme pod levé žebro. Položíme pod levým žeberním obloukem a provádíme esovité tření pod pravý žeberní oblouk. Je to jednosměrný pohyb. Závěrečné chvění. Neprve celou dlaní od pupku na pupek. A pak pod symfyzou špetkou v podbříšku.